tady pokračování. Tak zapínám první odpočet hodinový. Tady dávám play, survival, play. Schrupnul jsem si nějaký dvě hodinky. Podíval jsem se na Twitch chvilku, co tam hraje Hardin a ty ostatní. O čem hovějí jsem se podíval. Jak moc tam budou řešit tu Moravu. Rajčata. Otočit. Otočit. Takže jak nastříhlí rajčata, máme auto definitivně prázdný. Rostomilý, jak jeden takovýhle nějaký podivný kontejner, nebo co to je. Dokáže podržet takovouhle masu. Bez toho, že by se měl nutkání převrátit.
zbraní už zůstává nářadí, ať už člověk umře nebo neumře. Takže další zbraň už není potřeba nikdy zaměnit, aspoň ne teda tu samozřejmě, že je tam ještě lepší nějaká ta brokovnice, takže jako potom nějakou jinou zbraň, to jo. Teďka končíme s tímto autem. Jdeme do pryč. Tak to vystřílím po cestě. No a my zase můžeme vyrazit na ten Ember do hořícího lesa. Protože toho jsme moc nenatěžili, toho Embru, jak jsme tam uslyšeli toho dědu, jak tam volal bochnout. Tak můžeme pokračovat v kácení. Se zavesit na zeď. Aby jsme mohli dělat trojkový železo. Thank you.
sebe to, co nazbíráme. Až to nasypeme do bedny. Tak se odlapkujeme pana domácího. Odlapkujeme pana domácího, tak už tady nejspíš tma. Tak vyrazíme na ten ember, na který bude zase znovu dobře vidět. Vzít munici. Připravený, aby jsme ti usadili. Kráva tady funguje. Já jsem mohl nechat brambory. Poslední. Takže v tom. Jsem chtěl ještě do beden, ale nemůže chvilku počkat. No. Tentokrát sice nechal součástku, ale tu, kterou nechcem. Se nám nehodí. A prostě na třetí, myslím, že to byl třetí pokus, že předtím dvakrát u sebe neměl nic, naprosto nic, tak na třetí jsem měl to, co nechcel vysloveně. Třelbou je to daleko veselější a jdeme rychle na ember. Takže hořící les. Překvapivý, no, tady bych bývával toho dětka v kleci nečekal. Co čistili.
zamrznutý.
nás, vítám. Chtěl palicí, když na něj mám už pušku. Jsem doma ve sebe. Jsem na to dnes to neměl jezdit taky s nějakou technikou. A když je výsledný produkt tyhle z ty bubliny, tak zase by byla tragédie to zkoušet sbírat nějakou technikou. Jestli to jde ustřílet. Ustřílet to jde.
Tohle to sice jde. Odbírání bublin. Je přece jenom pod jednodušší ručně. Než přes tu pumpu. Tak asi budeme, no jo, už to máme, tak akorát. Jsem tě zase ničil palicí. A co mám tu zbraň? Co se tady děje? Proč se tady něco děje? Teď jsem šel ven až... Šel jsem pryč až po útoku. Po úklidu. To nebo se to nějak divně prohejbá.
Takže uklizeno. I tenhle ten zcela neočekávaný bordel. Pember vyhážeme do bedny. Třeba tíhle nový. Staronový. Kolik máme vody? Málo, takže skočíme pro vodu. Na druhou stranu. Jsme tady, tak jsme měli vzít losk. Když už jsme tady, tak vybereme ještě jednou tu vodu. K sobě, že budou mizet spolu. Tohle jsem. No, máme uklizený batoh, uklizní okolem domu, sebe nakrmíme, dáme výrobu, vzítí v obyčejného železa. Do nekonečné.
Второй ковид. Я завтра перейду трой ковид. Вообще один цинкан. Еще посходи венч. Сажал это гое. Сажал погнал сами. Писаю. Все. Тут все скончил. Да. Все скончил. Так же ты лишь до двойковью. Зачни с двойковым. А дунек лично. Tady jsme se totiž vybývali a chce to mít tady trošku nějakou jakoby rezervu. Semínka sami. Chtěl jsem doložit bednu. Semínka, co už se nedají udat. Což překyplou. S tím, že se z toho potom dá vyrábět ten fertilizér. Takže hnojivo.
vidíme. Takže věci navážeme něj sem. Co ne? Tak se. Teď počkáte, kdo vyrábí ty dvojky. Což mi ještě chvíli potřeba. Ty dvojky přihodit za tím mezi ostatní dvojky. Další technika, ten tank nebo EVPčko, to je spíš takovej, tip. Chtěl jsem vyrazit s tímhle asi na dříví, protože mi došel skrep a ho na něco chtěl na papírový krabice a už jsem si nemohl dovolit papírový krabice. Druhá možnost podívat se, že mám vlastně nějaký domeček asi na rozebrání. Já jsem pokračoval průzkumu a třeba bychom narazili na dalšího dětka v kleci. Tak to zahodíme tady.
Ty do trojkových. Už to nechám proběhnout. Ty pevnosti mezi dvojkovými a trojkovými zase až takový není. Žádná výhoda, jenom že je těžkej. To je jako, že by si byl dobrý na ty lesy použít, nebo co? Ještě by si degradoval jeho odolnost. Tak jak nám mizí tohle, radši rychle pro vodu, protože se zdá, že ta voda tam padá, mizí nějak rychle. Takže šup, jde to sem. Jsem vůbec přivést jdu až sem, moc by to bylo náročný. Moc to bych. Jak moc náročný je vyrábět trubky. Thank you.
destruktiv. Relativně to, co z toho potom a to, co z toho potom je, takových aspoň 100, než by to došahlo až sem. Hromady jeden návod vežení. Tam by ve chvíli, kdy vyrazím, tak tady se zastaví výroba. Ona už se zastavila. Proč se zastavila výroba? Protože mu došlo enter. Kolik máme? Trojkovýho železa? Zas taky. Jdeme na Ember. Jdeme na Ember do hořící vlesa. Mám plyn tu, vidíš to?
Zapínat rozpočet 2 hodiny. Tak ten Elber zmizel. Jsem ho nedonesl zásobu. On byl v podstatě během chviličky pryč.
jak mohli a už mi to... Když vidím, jak to teď mizelo rychle, tak toho vezmu víc. Krmit. Vidím mrké. Já si se dva stroma dám. Dobře, tak ještě se dva stroma dám. Dobře, tak takhle ještě stroma dám. Tak to ne. Tam jsou nějaký. Vypadají, že se nejsou začištěný, aby jsme to brali hezky od kraje. Pojď ukážu ti něco. No, součástku, kterou nepotřebuju. Nic.
nějak nutně. Která víc zavazí, než dá užitku. Nic nevysázel na pole. Byla chyba. Co jsem se měl dát? Vyházet věci z batohu. Musím nutně, akutně a rychle vodu nanosit. Takže vodu. To by bylo moc tobek. A to bude zase až taková práce, není to sem. Jednou za čas takhle zaběhnout a sbírat. Ale teď se mi uvolnila jedna kontrola. Kolínko tam mám. Tím můžeš i čerpat rychleji. Tohle sem, koleno, kraječko sem, pumpu
to dělal, kdybych to dal nad ten, petrolej takhle? Jo, to musím zkusit. Co kdyby to jednou za čas dalo flašku petroleje, nemuselo by to být nic přeméně moc. Prostě jednou za čas. Kdyby tam skočil petrolej nějaký. Trojkový. Pokud ti nedojdou zásoby nějaký. Já se napiju čaj, upalím si cigaretu. Musím doplnit zapálky. To dojde nejdřív. Železo tam je relativně dost. Ale nejdřív asi nejvíc. O nejvíc kusy. Takže ten ember zase zničí. Thank you.
nějaký jedničkový, nevím. Už nás nevytrhne. Takže tady máme tohle. Nevím proč. Mám tu vodu ještě. Já si nechám vyrobit jednu nádrž na vodu. Myslím extra chemický kontejner, ten ne. To asi nepůjde. Muselo být na tuhle truhlu. Tak mi přijde, že to nepůjde s tou pumpou dát jí rovnou na petrolej a chtít čerpat ty. Zkusíš, nevíš. Na to nebudeme mít dost železa a teď nám ani nebudou chodit roboti, dokud něco nevysadíme. Vysadíme. Tři, čtyři, pět, stovka banánů. Chce mi to zdá taky nějaký málo nasvícený najednou. Musíme si zavedeme lepší osvětlení.
to není přebarvený na zeleno a tohle na zeleno, na kaky. Taky zelený. A někde to pobude a krávy. Tady nějaká hlava tamhle. Tady jsem. Krávy, maso z krávy jsem asi nikde nesebral.
to bude naházet tyhle. Tyhle. Pistoli. To bude doplnit nahoru. Raz, dva, tři. Pustíme se do vylepšení po tu dvojkovýho na trojkový. Jdeme na to. Jsou trojkový. Tak možná uděláme jednu vejš. Thank you.
Claro. Qué pena. Pokračoval tadyhle. Já to samý. Thank you.
Je, to jsem nechtěl. Podpěru.
omlátí a nerespektuje, že by neuvidíš podles. Jsem byl, ale nic to s nima nedělalo. Rybáci. Aby nechali na pokoji, hezky, ti jdou do sebe, roboti. Určitě z batohu naskočila pěkná řádka těch dvojkových materiálů, dvojkových želez. Aby jsme mohli použít ty lisy. Toho zbytku lisů, který ještě já mám to uklizený. Kráva to je furt. Tebe nemám. Tak co s těma větrákama? Zakle nahoru. Tak, aby pro vás bylo nějaké uplatnění. Takže jste k něčemu dobrý.
na internetu museli udělat dva screenshoty o vývoji koronaviru, jak rostou nebo nerostou číslička. Pak začneme s renovací tadyhle těch lisů, které jsou ještě z větší části dřevěný. Jak jsme na tom s materiálem. Platí vám u sebe nosím nějak zbytečně moc? Takže plativo bude sem. Si necháme nějaký málo dříví, si necháme málo skrypu, si necháme to dodáme sem do výroby, to do nahoru na strop, linkový železo, puntíkový železo. Takže nějaký dvojkový, když nějaký dvojkový jsem si tady mohl nechat pro strička příhodu, až budu potřebovat něco vyrobit, kde co chce dvojkový železo. Nějaký jedničkový železo vyrobíme hned, protože sem přihodím tohle a vyrobme jedničkový. Do nekonečná. Já ukončím video. Zkusím udělat na internet ty screenshoty. Tohle video, co ukončím, hned uploadnu na YouTube. Takže jo, zatím čau.